Ahoj, vítám vás u nového videa ze série, kde se věnuji nevyužitému obsahu v Halo. Dnešní díl nebude zaměřený na Covenanty a ani na UNSC, jelikož se dnes zaměřím na zvířata a různá stvoření, která se měla objevit v Halo Combat Evolved. Takže snad se vám bude tento díl líbit a já jdu na to. Než se ale dostanu k jednotlivým stvořením, tak vám nejdříve vysvětlím, proč se ani jedno z nich nedostalo do oficiální verze hry. Během vývoje Halo Combat Evolved měla okolní fauna nebo taky ambient life tvořit významnou část okolního prostředí. Mnoho z nich bylo plně vymodelováno, naanimováno a následně i přeneseno do herního engineu. Nakonec se od toho ale upustilo hlavně kvůli problémům s výkonem hry a taky i se samotnými designy některých stvoření, ať už to byly jejich animace nebo chování. Avšak byl zde i jeden problém, a to ten, že díky poměrně velkému počtu zvířat, která by se ve hře objevila, by tady toto ubíralo na celkové atmosféře dané hry. Protože kdyby bylo Halo vyobrazeno jako bohatý a aktivní ekosystém, tak by se právě vytratila tajemnost tohoto místa a i následné odhalení flot by bylo mnohem méně šokující než v oficiální verzi. V tomto díle bohužel nebudou záběry přímo ze hry, protože zvířata zatím nejsou zahrnutá v módu Dixite, ze kterého jsem vám v předchozí díle ukazoval vozidla nebo zbraně. Blind Wolf se často objevoval už v prvních revizích Halo Combat Evolved a dokonce byl i v traileru na E3. Za jeho vznikem stojí Markus Ledo, který ho jak navrhl, tak i vymodeloval a poté i přinesl do samotné hry. Zde můžete vidět Markusův původní koncept, na kterém je Blind Wolf společně s určitým druhem hmyzu, který měl sloužit jako jeho oči. Pokud by se na něj narazili během hraní, tak by na vás automaticky zautočil, ale mohli jste ho schrotit a následně i na něm jezdit. Objevil se také v dokumentu, který byl součástí limitované edice Halo 2. Blind Wolf se tak stal jedním z nejikoničtějších tvorů a měl se taky objevit ve zrušeném MMORPG ze světa Halo jménem Titan. V roce 2015 se ještě objevil na přebalu knihy Halo z Hunters in the Dark, který už nebyl představen jako Blind Wolf, ale jako Morolat. Anteus je jeden z několika tvorů, který se měl objevit v Halo Combat Evolved. Samotný koncept a model tohoto tvora vytvořil Markus Ledo. Anteus svým vzhledem také trošku připomíná Giráhly, kteří byli později představeni v Halo 2, ale nebyl s nimi jakkoliv spojován. Ačkoliv se Markus Ledo poznamenal, že by mohli pocházet z domovského světa Giráhly, a to z planety Doisak. Doberman Gator se poprvé objevil v dokumentu v rámci limitované sběratelské edice Halo 2. Koncept art poté vytvořil Robert McLee z průběhu vývoje Halo Combat Evolved. Později v knize Halo Outcast bylo zmíněno podobné stvoření jménem Dengra, takže je možné, že zde mohli využít koncept právě Doberman Gatora. Mám tady ale ještě pro vás takovou malou zajímavost. Při tvorbě Doberman Gatora se inspirovali prehistorickým dravcem jménem Gorgonopsid, který žil na naší zemi v období Permu. Killbug se také poprvé objevil jako koncept art v již zmiňované edici Halo 2. Killbug měl být poté ve hře opravdu zajímavou roli, jelikož měl během bojů vlétnout na bojiště, kde následně rozřezal již mrtvá těla a jejich kusy poté odnášel mimo obraz. Toto bylo za účelem ušetření paměti. Killbug byl později změněn v Halo Infinite, kde se objevil jako Weapon Charm, ale již pod jiným jménem, a to Verivor. Quarving se měl v Halo Combat Evolved objevit jako ambientní forma života, ale nakonec byl z neznámých důvodů odstraněn. Ale na rozdíl od mnoha tvorů byl později oživen v Halo 2 jako stvoření jménem Rangmeo, které jste mohli třeba vidět v Halo 2 na misi Delta Halo. Rockworm byl uveden v sestavě Macworld, kterou představil Markus Ledo, jenže se od něj upustil ještě předtím, než se hra přesunula z pohledu třetí osoby na first person shooter. Byl však obnoven díky projektu Dixite, jelikož se jim podařilo obnovit jeho model. Ve hře měl poté fungovat tak, že než se vynořil ze země, tak vypadal jako kus skály, ale hned po jeho vynoření by začal útočit na všechno kolem sebe. Během raného vývoje elitu do Halo Combat Evolved chtěl Markus Ledo vytvořit a následně přidat k elitům tvora, který by připomínal Monstrum. Tento tvor měl jméno Stalker a měl bojovat po boku elitů. Ti by ho měli pod kontrolou za pomocí speciálního obojku. Eliti, kteří měli Stalkery na starosti, se jmenovali Covenant Masters. Jenže pokud by byl daný obojek zničen, tak by se následně obrátili proti ním a způsobili by tak chaos v jejich řadách. Do hry se bohužel ale nedostal. Už podle samotného jména je Trilek stvoření, který měl mít tři nohy a dvě menší paže a chránit ho měl určitý druh exoskeletonu. Ze hry byl odstraněn, ale jeho model byl opět obnoven díky projektu Dixite. Jenže se pro něj nenašlo žádné využití, jelikož je zapotřebí hodně práce, aby se dobře naanimoval. Thorax byl stvoření se zářivou žlutou skvrnou na zádech, se dvěma tenkýma rukama a dvěma silnýma nohama. O Thoraxovi se toho dochovalo velmi málo, ale i tak se tým Dixite domníval, že se měl objevit na misi 343 Guilty Spark, a to konkrétně v bažinách během začátku a později na konci během mise. Toto je ale jen spekulace, jelikož oficiální zprávy o jeho roli nejsou známé.
Tormir se měl objevit v Halo Combat Evolved, jelikož se ho mohli vidět i v traileru na E3. Do hry se sice nedostal, ale mělo být v plánu to, že na nich mohli jezdit samotní mariňáci. To mělo být podobné jako u Blind Wolfa, na které mohl jezdit právě Master Chief. Dokonce se měli objevit i v Halo Wars, ale kvůli komplikacím se nedostali ani tam. Později během vývoje Halo Infinite se zvažovalo, že by se Tornbeast objevil ve hře jako součást okolní fauny na Zeta Halo, ale bohužel se nedostal ani do Halo Infinite. Ještě tu mám pro vás takovou zajímavost, a to je ta, že Forerunneri měli pro Tornbeast svůj vlastní název, a to Saliban. Vulpard je čtyřnohé stvoření s leopardním skvrnitým kožichem a hlavou, na které se nachází zobák. Stejně jako již zmiňovaný Rangmeo, obývá mnoho světů od Forerunnerů a taky se nachází na mnoha prsnech Halo. Vulparda později obnovil tým Dixite a oficiálně byl uveden pod jménem Zafara. Tak a jsem na konci tohoto videa. Doufám, že se vám tento díl zaměřený na zvířata líbil, jakož v příštím díle se podívám na zrušené MMORPG ze světa Halo jménem Titan. Ještě jednou vám chci poděkovat za zhlédnutí a uvidíme se u dalších videí. Tak se zatím mějte a čus.